Dobrý den, já jsem Pauline Cameron a za chvíli se popovídám s mou kolegyní Sharon Smith, která je jednou z porodních asistentek a která nás bude provázet po porodnici Royal Alexandra Hospital, aby matky věděly, jak tato zařízení vypadají. Ale nejdříve se popovídáme se Sharon o přípravách na příchod vašeho dítěte. Sharon, toto by nebyl první kontakt matky s porodními službami. Máte pravdu, Pauline. Matka se jí setkala se svou porodní asistentkou při docházce na předporodní kontroly. Obdržela již i kopii této knihy Ready Steady Baby, která je nejlepším zdrojem informací o přípravách na rodičovství. Také už jsme matce dali knížku se záznamy o jejím těhotenství, které říkáme těhotenská průkazka. Jsou zde vedeny veškeré záznamy o historii matky, otce a rodiny. Také jsem zapisem datumy kontrol, výsledky testů a přání, které chce matka zahrnout do porodního plánu. Je důležité, aby matka měla těhotenský průkaz u sebe a vzala si ho sebou na každou kontrolu. Také ho musí přinést sebou, když půjde do porodnice, protože porodní asistentka se na něj bude obracet ohledně přání matky a k záznamu těhotenské péče. Ty jsi se zmínila o předporodních kontrolách. Jsou to kurzy nebo kliniky? Kurzy a kliniky nejsou dvě stejné věci. Když mluvíme o klinikách, myslíme tím běžné kontroly, které bude matka mít se svou porodní asistentkou k monitorování těhotenství, ujištění se, že je všechno v pořádku. Kromě docházek na kliniky, doporučujeme rodičům návštěvu předporodních kurzů, které nabízíme. Tyto kurzy obsahují plno užitečných informací o věcech jako příprava na péči dítěte doma. O tom máme více později v tomto programu. Jak mohou porodní partneři podpořit matku během porodu, udržování dobrého zdraví matky a dítěte, dodržování dobré životní správy v rodičovství, známky porodu, jak poznáte, že porod začíná a jak zvládnout porod a jaké jsou možnosti k tlumení bolesti během porodu. Vy také nabízíte semináře o kojení. Mohla byste nám o nich říct něco více? Semináře o kojení jsou dostupné ve všech porodnicích. Zeptejte se vaší porodní asistentky o podrobnostech ve vašem místě bydlení. Myslím, že všichni jsou si vědomi, že kojení je opravdu prospěšné pro matku i pro dítě. Dítě dostává ochranu proti bakteriálním onosním břicha, infekcím a alergiím. Matku také ochrání a studie ukazují, že matky, které kojily, mají menší pravděpodobnost vyvnutí například rakoviny prsu. Kojení je také levnější, protože mateřské mléko je kdekoliv v dispozici. Ujistěte se, že obdržíte kopii DVD Bumps to Breastfeeding od své porodní asistentky, je zde plno dobrých informací. A co počátí příprav na to, až se dítě narodí a zachování jeho bezpečnosti? Samozřejmě všechny matky chtějí mít dítě v bezpečí a nyní je dobrý nápad začít plánovat na příchod dítě domů. Kromě knihy Ready Steady Baby máme také širokou nabídku letáku o individuálních tématech. Prosím, řekněte si o kopii vaší porodní asistence. Je například opravdu důležité, aby rodiče rozuměli důvodu, proč mi pro dítě řádně zabezpečen otevřenou. Bez ohledu na to, jak krátká cesta, je to zákon. Jsou tu další věci k uvážení. V součástí předporodní péče zkontrolujeme hladinu kyslíčníku uhelnatého a promluvíme si o nebezpečí kouření a pasivního kouření od partnera nebo člena rodiny. Většina lidí si je vědoma toho, že kouření je škodlivé pro matku a dítě a my bychom doporučili matkám, aby přestali kouřit kdekoliv v průběhu těhotenství. Nikdy není příliš pozdě. Nabízíme pomoc se skončením kouření pro ty, které chtějí přestat. A je důležité si pamatovat, že ve všech nemocnicích a nemocničních pozemcích je kouření zakázáno. Pokud kouří partneři nebo rodinní příslušníci, jsou ze služby, jak jim pomoci přestat kouřit. Ale nejdůležitější je, aby rodina kouřila mimo domov, aby ochránila dítě před nebezpečím pasivního kouření a úmrtím kojence ve spánku. Mohou být nejasnosti ohledně bezpečné hranice alkoholu v těhotenství a my doporučujeme všem matkám vyvarovat se alkoholu. Alkohol a drogy, včetně rekreačních drog, projdou přes placentu od matky k dítěti a mohou dítěti v děloze způsobit problémy s růstem a vývojem. To je plno dobrých informací. Nikdy není pozdě udělat změnu. Správně, a těhotenství je příležitostí ke zlepšení zdraví celé rodiny. Božínku, mluvím jen 5 minut. A co třeba o praktických věcech? Víte, věci, které si zbalit sebou do tašky sebou. Nejsou to jen věci, které bude potřebovat matka, ale také to, co bude potřebovat dítě. Teplé oblečení na cestu domů, plinky a podobně. Mám tady tašku, kterou jsem zbalila, tak se na to můžeme podívat. Doporučujeme 2 malé tašky, když jdete do porodnice. Jedna s věcmi pro matku a jednu s dětskými věcmi. Zdůrazňujeme zde malé. Matky toho nebudou mnoho potřebovat. Tak se podíváme. Je důležité, aby si matka sebou vzala těhotenskou průkazku. Pamatujete si, že jsme o tom mluvili už dříve. Porodní asistentka se na ní bude obracet. Vemte sebou léky, které v současné době užíváte. To by bylo užitečné.
Ona bude potřebovat pyžamo nebo noční košile, něco lehkého, protože oddělení mohou být velice teplá. Možná bude tyčit pohodlnou staronoční košile nebo tričko na skutečný porod. Budete potřebovat župan a něco na nohy, přezuvky. Budete potřebovat vložky. Je dobrý nápad koupit si jednorázové těhotenské spodní prádlo nebo si přinést starší spodní prádlo. Měla by se ho přinést výživné zdravé občerstvení a bude potřebovat nějaké toaletní potřeby. Naprosto ideální jsou malé víkendové balení. A když mluvíme o toaletních potřebách, neberte si do nemocnice aerosoly, protože nosí detektory kouře jsou velice citlivé a stříkání deodorantu v jejich okolí je může spustit. Dobrá, podívejme se teď na tašku s dětskými věcmi. Já to tady odklidím. Takže v tašce máme pár náčelníků, pár dupaček, máme botičky nebo ponožky, rukavice proti poškrábání a pěkně teplý svetr na cestu domů. A čepice. Matka se také bude muset přinést pro dítě plenky. A velice důležité na cestu domů bude dítě potřebovat něco jako kombinézu, protože venku může být chladno. A jak jsme se už zmínili dříve, správně zabezpečenou autosedačku na cestu domů. Matky by si měly ujistit, že dostaly kopii tohoto letáčku a seznam věcí, co si vzít sebou. Je tradicí, že tašky do porodnice přepraví partner? Ano, to je. A když mluvím o porodních partneřích, je dobré mít jméno a kontaktní údaje vašeho porodního partnera zapsané v těhotenské knížce. My jsme zajistili vaši bezpečnost a ochranu. Je zde ještě něco, co bychom měli zmínit? Možná pár věcí. Za prvé, mobilní telefony mohou ovlivnit některé přístroje, proto chceme, aby byly vypnuté. Na oddělení jsou místa, kde je možné je používat. Vždy byste se měli zeptat zaměstnanců, kde tyto místa jsou a používat je pouze v těchto místech. Narození dítěte je pro většinu lidí velmi šťastným okamžikem. Nicméně v některých situacích to může být stresující. Zaměstnanci jsou zde od toho, aby vám pomohli. V žádné z našich nemocnic nebudeme tolerovat slovní nadávky, agresi nebo násilí.